Když se 28-letý Hynek Martinec přestěhoval z Paříže do Londýna, přijel krom všeho jiného také s ambicí dokázat, že zvládá mistrně nejen olejomalbu a portréty své přítelkyně Zuzany. 6 měsíců vstřebával prštící energii velkoměsta a další 3 pak přinášel reflexe svých střetů na svá plátna. I went to the National Portrait Gallery in 2007 for the BP Portrait Awards and saw Hynek's award-winning work there and was impressed by his incredible talent and skill. So I then organised a meeting with him in his studio and we were discussing his work, and when he told me about this project, Lost in Time, I thought it sounded amazing and wanted to encourage him. So I suggested we held this exhibition, a project, in the gallery here. Hynkovi se někdy stýská po nádherném pařížském světle. Anglické počasí dokáže zbarvit okolí pořádně ponuře. Současně má ale pocit, že cesta do světa umění dnes vede právě přes Londýn. Když jsem přišel do Londýna, tak najednou jsem si uvědomil, že jak tady je hodně, že to je o penězích, že tady je jako strašného biznisu kolem a je to víc propojený i se světem, že ta Paříž spíš funguje jako lokálně, že je francouzská hodně a člověk jako cizinec se tam dost těžko prosadí, ale Londýn mně přijde, že je daleko víc jako otevřenější a skrze angličtinu vlastně se dostává do více zemí do světa. Vernisáž se setkala se zájmem a Hynkovi předvídají v Londýně budoucnost. Určitě není ztracen v čase a jako autor už vůbec ne v čase minulém.